přispěje pan Pavlík protest proti špatnými sociálními reformami. Špatné reformy by poškodily mladé rodiny s malými dětmi, důchodce a lidi se zdravotním postižením. Návrhy reformních zákonů je mimo dalšího smyslu uvedeno i to, že průkaz ZTP zůstane jenom 2 roky a za 2 roky chtějí vyměnovat za sociální kartu. Sociální. Sociální karta bude vydávána důchodcům, matkám na mateřské dovolené, nezaměstnaným lidem, kteří nedokážou hospodařit se sociálními dávkami, například pro plyn nebo pro hraje na automatech a podobně. A zároveň by to mělo být jako elektronický platební prostředek. Je nesmysl, to my nechceme. Některé sociální karty, některá sociální karty budou odnášené jako ZTP, ale nebudou obsahovat stavy na dopravu. My chceme stavy na dopravu, jako jsou dneska. Kartu mají dostávat pouze ty, kteří pobírají příspěvek na péči a na mobilitu. To nechci všichni nedostávají. Takže by tu kartu jste nedostali. My chceme, aby nám zůstalo za to pár. Ano! Reformních zákonů nesouhlasíme. Nechceme žádné sociální karty. Ne! Nechceme, aby lidé se zdravotním postiženým a také neslušující byli poškozeni. Budeme protestovat a bojovat tak dlouho, jak bude potřeba.